Podle kraťásku Donald Gets Drafted z roku 1942 se Donald celým jménem jmenuje Donald Fauntleroy Duck. Jeho prostřední jméno se jeví jako odkaz na jeho námořnický klobouk. Epizoda z Quack All Hands on Duck, epizoda Legends of the Three Caballeros, Sheld Goes Square Dance a web Disneyho také uváděli jeho celé jméno jako Donald Fauntleroy Duck. Donaldovo narozeniny jsou oficiálně 9. června júna, v den, kdy byl uveden jeho debutový film, ale ve filmu Tři Caballeros a jeho následný spin-off jsou jeho narozeniny uvedeny jednoduše v pátek 13. zatímco v kraťásku Donald's Happy Birthday 13. března. Marca. I když to není seřazené chronologicky, Donaldův nejmladší vzhled byl představen v jeho vzpomínkové scéně z mládí v animovaném televizním speciálu This Is Your Life, Donald Duck, a ve stejnojmenném komiksovém příběhu. Jak v animáči, tak i v komiksu, který prezentoval Jiminy Cricket, se Donald vylíhnul ze svého vajíčka a současně předvedl jeden ze svých slavných záchvatů vzteku. Pouze v komiksu bylo ukázáno, že Donald dostal klobouk od námořníka, když byl ještě dítě a když ho jeho babička vzala na svou první návštěvu Kačerova. Walt Disney popsal Donalda jako problémové dítě. Je pravda, že je to spíše povaha, byť vtipně kontroverzní, přičemž jeho nejslavnější osobnostní vlastností je výbušná povaha. Když se Donald rozhněvá, má záchvaty kvákání a poskakování na místě a přitom se ohání pěstmi, obvykle jako hrozbu pro kohokoliv nebo cokoliv, co mu způsobilo jeho poslední nepříjemnost. Je také arrogantní a může být docela parádní, zvláště když je v něčem zkušený. To má tendenci ho dostat do potíží, jak mu to často stoupne do hlavy. Donald si například užívá šikany, pranic a ponižování ostatních pro vlastní zábavu. Co však nemůže tolerovat, jsou jeho oběti, které proti němu bojují, což často vede k jeho ponížení. Na rozdíl od těchto negativních vlastností je Donald v jádru vřelý a milující charakter. Když Donald neřeší problém, může být docela žoviální a přátelský a obvykle se snaží ze všech sil, aby udržel svou náladu pod kontrolou nejen kvůli vlastní spokojenosti, ale i pro své okolí. Donald navíc má velmi láskyplný vztah s Dolíkem, Bobíkem a Kulíkem a navzdory jejich soupeření s nimi zachází jako se svými vlastními dětmi. Trojčata milují svého strýčka Donalda, přičemž konkrétní scéna v první epizodě Kačeří příběhy ukazuje srdečné loučení, když se Donald připravuje k odjezdu k námořnictvu. Donald také projevil známky pokory, zejména v Mickey Once Upon a Christmas, kdy Dolík, Bobík a Kulík svými žerty ničí Vánoce jemu i celé rodině. Když strom spadne na Donalda, místo aby křičel na své synovce, zůstává smutně tichý, ponížený a poražený, zatímco Daisy ho utěšuje. Když bude Donald konfrontován za své křivdy, které spáchal, přijme je a najde sílu postavit se svým chybám. Jedním z vynikajících příkladů toho bylo v Mickey Twice Upon a Christmas, kde po vandalizaci vánočního displeje Mouse Mall bylo viditelné jeho zděšení ze svých činů a krátce poté se to pokusil trochu napravit. Donald byl vytvořen Waltem Disneyem, když slyšel, jak Clarence Nash dělá zvláštní hlas, když recitoval Mary had a little lamb. Nash přirovnal hlas k malé koze. Walt však trval na tom, že to byla kachna. S využitím Nashovy interpretace byla Waltova kachní postava neustále upravována a vyvíjena do postavy s názvem Kačer Donald. Kačer Donald byl poprvé zmíněn v pohádkové knize Disney z roku 1931, zatímco raný design postavy se objevil jako ilustrace v zadní části knihy. Postava se poprvé kresleně objevila ve filmu The Wise Little Hen 9. června júna 1934
kde spolu se svým přítelem Petrem Pigem našli způsob, jak pomoci malé slepičce s pečováním o její kukuřici. Donaldův vzhled v kraťásku, který vytvořili animátoři Art Babbitt a Dick Huemer, je podobný jeho modernímu vzhledu. Barvy peří a zobák jsou stejné, stejně jako modrá námořnická košile a klobouk, ale jeho rysy jsou protáhlejší, tělo buclatější a nohy větší. Stejný je i jeho ikonický hlas, který namluvil Clarence Nash. Je pozoruhodné, že způsob řeči, ve kterém jsou hlasy postav založeny na určitých zvířatech, se používá u každé postavy. Donaldova osobnost také není rozvinutá. V kraťásku pouze plní roli neužitečného přítele z původního příběhu. Bert Gillett, režisér filmu The Wise Little Hen, přivedl Donalda zpět ve svém kraťásku Mickeyho Mouse Orphan's Benefit 11. srpna augusta 1934. V kraťásku je Donald jedním z umělců Mickeyho jevištní show pro skupinu sirotků. Úkolem Donalda je recitovat básně Mary had a little lamb, a little boy blue, ale pokaždé, když se o to pokusí, zlomyslní sirotci ho poníží a přivedou kachnu k záchvatu steku. Tato výbušná osobnost zůstala Donaldovi po celá desetiletí. Ačkoliv Orphan's Benefit byl Donaldovým druhým vystoupením, tak to byl první film, který výrazně rozvinul jeho postavu. Mnoho Donaldových osobnostních rysů, které byly poprvé spatřeny v Orphan's Benefit, se s ním natrvalo spojily, jako například jeho láska k herectví, jeho divoké odhodlání, bojovnost a především jeho snadno vyprovokovaná povaha. Film také představil některá Donaldova fyzická dovádění, jako například jeho vzteklý záchvat doprovázený poskakováním na jedné noze, zatímco natáhl jednu pěst a houpal druhou. To byl výtvor animátora Dicka Lundyho. Donald byl přepracován v roce 1936, aby byl o něco plnější, kulatější a roztomilejší, počínaje kraťáskem Moving Day z roku 1936. Začal také hrát v sólových kraťáscích. Prvním z nich byl Don Donald, vydaný 9. ledna januára 1937. Tento krátký film také znamenal první roli Daisy Duck, zde nazývané Donna Duck, stejně jako Donaldova auta 313. Daisy se stala Donaldovým dlouholetým milostným zájmem. Donaldovi synovci, Dulík, Bubík a Kulík se o rok později poprvé objevili v animovaném filmu Donald's Nephews režiséra Jacka Kinga. Dříve byli představeni v komiksu Kačera Donalda. Přibližně v tomto období začal Donald v popularitě překonávat Mickeyho, a to jak ve prospěch publika, tak dokonce i animátorů, pro které bylo stále obtížnější vytvářet nové a zábavné kraťásky, ve kterých by Mickey mohl hrát. Podle Jacka Hanna jich bylo vytvořeno několik speciálně pro Mickeyho, ale když se stali příliš drsnými, příběh byl místo toho změněn pro Donalda. Po úspěchu filmu Sněhurka a 7 trpaslíků v roce 1938 začal Walt Disney s vývojem a plánováním několika animovaných celovečerních filmů. Když však zasáhla druhá světová válka, bylo studio Walta Disneyho nuceno si dát přestávku, díky čemuž byli schopni vyrábět pouze malé filmy. Zvláštní zájem byl o jihoamerický trh, především kvůli neschopnosti importovat kraťásky do okupované Evropy v důsledku války. Donald se díky stoupající slávě objevuje ve 4 malých filmech. 3 z nich se odehrávaly v Jižní Americe. První z nich byla Donaldova první role v celovečerním filmu Saludos Amigos z roku 1943, který představil Donalda brazilskému papouškovi jménem José Carioca. V roce 1944 byli Donald a José spárováni s bombastickým kohoutem jménem Panchito Pistoles a vytvořili titulární trio ve filmu Tři Caballeros. Donaldova část v Caballerosu se stala jednou z jeho nejznámějších a nejoblíbenějších rolí. Donaldova další druhá vystoupení v éře minifilmů zahrnovala Fun and Fancy Free v roce 1947, což byl také přibližně stejný rok, kdy byl v komiksu Kačer Donald představen jeho strýc Skrblík McDuck.
V roce 1948 se Donald objevil v Melody Time po boku Jose Karaoke a Araquan Bird. Po válce byl Donald spárován s ostatními charaktery, zejména s Chipem a Dalem, dvojicí Chipmánku, kteří byli poprvé představeni v kraťásku Chip and Dale z roku 1947, ačkoliv se poprvé objevili jako protivníci v kraťásku Pluta Private Pluto. Párování Donalda s Chipmánky se ukázalo být tak populární, že se trojice střetla v 18 kraťáscích v komických bitvách Dův vtipu. V této době se kačer Donald stal jednou z nejznámějších ikon na světě a také jednou z nejpopulárnějších, když překonal Mickeyho Mouse jako největší animovanou hvězdu společnosti. Walt dokonce přezdíval Donalda jako Gable naší stáje, v odkazu na proslulého hollywoodského herce Clarka Gablea. S takovým názvem se Donald začal objevovat ve všech formách, médiích a zbožích jako hlavní tvář Disneyho. Stejně jako Mickey a Goofy se Donaldova osobnost stala krotitelem a většina jeho kraťásku byla zaměřena na každodenní boje, jako je rodičovství se svými synovci, nebo boje se škůdci v podobě Chipa a Dalea. 50. léta také znamenala vzestup Walta Disneyho v televizi, ve které se Donald stal základem, takže se pravidelně objevoval v televizním seriálu Disneyland. Zatímco mnoho krátkých námětových kinosérií skončilo během sezóny 1953 až 54. Kačer Donald se po této sezóně nadále objevoval v kreslených kinofilmech. V letech 54 až 56 byla většina finálních kraťásků Kačera Donalda vyrobena v širokoúhlém formátu CinemaScope 2:35:1, na rozdíl od standardního poměru a formátu 1:37:1, ve snaze konkurovat v televizi. V roce 1958 Donald spoluorganizoval 30. ročník udílení Oscarů po boku několika tehdejších populárních filmových osobností. Posledním kinokraťáskem kačera Donalda byl The Little Buck z roku 1961. Walt Disney zemřel o 5 let později. Donald se i nadále objevoval v řadě vzdělávacích filmů, včetně Math Magic Land, How to Have an Accident at Work, a Donald's Fire Survival Plan, komerčního a rodinného vzdělávacího programu až do nástupu do důchodu. Donald se následně objevil až v Mickeyho Vánoční koledě z roku 1983, kde hrál roli synovce Freda. Toto bylo poslední spojení Clarence Nashe s Donaldem v kinokraťásku, než zemřel v roce 1985. Pochodeň byla předána animátorovi Tonymu Anselmovi, kterého Nash několik let před svou smrtí trénoval na tuto roli. V roce 1984 dosáhl Donald 50. výročí, které bylo připomenuto několika událostmi. 50. narozeniny kačera Donalda vysílané v televizi. Ceny Akademie udělily Donaldovi zvláštní poctu, které se zúčastnil Clarence Nash. V květnu máje byly před Graumanovým čínským divadlem otisknuty Donaldovy stopy do betonu. V roce 1987 byl Donald středem pozornosti v Down and Out, televizním speciálu, ve kterém byl kvůli své nestabilní náladě vyhozen z Disney. Ve stejném roce měl premiéru v televizním seriálu Kačeří příběhy, ve kterém byl Donald příležitostnou hostující hvězdou, a to navzdory sérii, v níž hráli jeho 3 synovci a strýček Skrblík. Donaldova omezená role v seriálu byla výsledkem 2 faktorů. Za prvé, společnost Disney velmi chránila své hlavní postavy a obávala se, že uvádění Donalda každodenně povede k omrzení. V pozdějším rozhovoru někteří členové produkce Kačeřích příběhů zmínili, že chtěli, aby se Donald objevoval častěji, ale Disney váhalo nad tím jim to dovolit. A připomněli četná setkání, na kterých se ptali, zda by mohli Donalda přivést znovu do seriálu a jak byly tyto žádosti přijímány jen výjimečně. Přičemž David Block žertem označoval Donalda za Disneyho posvátnou kachnu. Za druhé se říká, že producenti věřili, že Donaldův hlas ve 30-minutových epizodách by příliš unavil diváky. V roce 1988 se Donald objevil na 60. ročníku udílení Oscarů, kde měl Mickey předat cenu za nejlepší krátký film.
Věříc, že mají společně předávat cenu, Donald se připojil k Mickeymu na jevišti, ale následně zuřil, když zjistil, že tuto pozici už zaujal člověk. V krátkém filmu Princ a chuďas z roku 1990 se Donald objevil jako komorník prince, kterého hrál Mickey Mouse. Tony Anselmo animoval Donalda. V roce 1996 dostal Donald vlastní sitcomovou sérii jako součást bloku Disney Afternoon v Quacku, ve kterém je příměstským strážcem dospívajícího Dulíka, Bobíka a Kulíka. Seriál byl špatně přijat, nicméně trval jen 1 sezónu. V roce 1999 se Donald naposledy objevil v kinech v segmentu Noémova archa ve hře Fantasia 2000. Roli inspirovanou Mickey Mousem v Čarodějově učni. Ve stejném roce debutovala show Mickey Mouse Works, která dala Donaldovi novou sérii kraťásků vyrobených pro televizi. V roce 2002 si Donald a Goofy zahráli na hrdiny v akční videohře Kingdom Hearts. Během vývoje společnost Disney vedla kampaň, aby Donald sloužil jako hlavní protagonista, zatímco Squaresoft chtěli použít Mickeyho. Protichůdné názory byly napraveny vytvořením Sorry. Donald se přesto jeví jako hlavní postava ve hře a ve většině jejich navazujících titulů. V roce 2003 dostal Donald svou vlastní atrakci v zábavním parku Walt Disney World, i když ironicky pojmenovanou po Mickeym, Mickey's PhilharMagic. Většina Donaldova dialogu je ve skutečnosti sestavena z archivních záznamů Clarence Nashe. Tony Anselmo zaznamenal pouze 5 nových dialogů pro postavu v této atrakci. Například když Donald hučí na melodii písně Be Our Guest. V roce 2005 získal Donald svou vlastní hvězdu na hollywoodském chodníku slávy a připojil se k dalším postavám, jako jsou Mickey Mouse, Medvídek Pooh, Žabák Kermit nebo Sněhurka. Hvězda se nachází na adrese 6840 Hollywood Boulevard. V roce 2012 se Donald objevil v animovaném krátkém filmu s Minnie Mouse Electric Holiday jako krátké cameo povídání s jedním z modelů. V roce 2017 měl v televizi premiéru restart Kačeřích příběhů. Ačkoliv se seriál soustředil hlavně na skrblíka McDucka a synovce, Donald dostal mnohem větší roli jako hlavní postava. Je zobrazován jako přehnaně svobodný rodič trojčat a bývalý pomocník skrblíka. Seriál je také významný v tom, že jde o první příležitost, kdy Donald sdílí obrazovku s řadou svých kreslených kolegů. Mezi ně patří například jeho sestra Della Duck a jeho bratranec Gladstone Gander. Tak jo lidi, tohle byla historie Kačera Donalda. Předem se omlouvám, pokud jsem nějaké jméno nebo název kraťásku řekl špatně a také za některé nesrovnalosti, pokud tam nějaké byly. Pokud jste na nějaké narazili, nebojte se psát dolů do komentářů. Jinak zeď slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost a také hlavně nezávislost, co se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už z této produkce není absolutně nic. Takže jediný výdělek z této produkce pochází tady z Patreonu, takže díky všem našim patronům, kteří podporují tímhletím způsobem naší produkci. Jinak dole v popisku videa máte odkazy na mé sociální sítě, taky i na Patreon, kde naleznete veškeré informace, veškerý benefity, jako například uvidíte videa o několik hodin nebo několik dní dřív, nebo odznáček na livestreamech, VIP odznáček. Každopádně tohle bude všechno. Díky moc za vaši pozornost, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohle kanálu. Ještě jednou díky za vaši pozornost a uvidíme se u dalších videí a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká.